Ahoj lidi, dneska se ukážeme jeden Brookhaven Secret. Takže já se jenom připojím. Takže joinuju se. Ukážu vám jeden dobrý secret, který si ukážeme. I jak ho aktivovat. To bude na trošku další dobu. Dneska je to jenom čoj, takže si teď jdeme ukázat ten secret. Takže polujeme do nemocnice. Vem si invalidní vozík. Musíme tady, tudy, musíme do, tady ne, rychle, tady do X-raye, tady ne, v X-rayi, ale tady. A teď musíme tady kliknout na to tlačítko. A teď jsme takový. Pro další secret dejte like a odběr. Ahoj!